Krásný den, moji milí. Chtěla jsem vám představit moji práci, abyste věděli, co pro vás dělám. Pracuji s podvědomím klientů, dělám konstelační práce, potom kvantovou regresi podle Dolores Cannon a neurolingvistické programování mozku. To znamená, že staré programy překryjeme novými programy, aby se nám dařilo, aby jsme se měli rádi, aby nám bylo moc bezvadně. Prakticky ty programy my přebíráme ze svých předků, ze svých rodičů a vlastně už první programy získáváme od maminky pomocí krve a záleží, jaký maminka měla pocity, jak se cítila během těhotenství, jestli měla krásné myšlenky, jestli jen byla smutná, jestli nebyla v nouzi a tak dále. A miminko, když spatří svět světa, tak už má první programy podvědomé, které převezme od maminky. Mě tato práce baví, vám pomáhat najít příčinu, ať je to nemoc, ať je to prostě nešťastná láska, kterou potom přeměníme na šťastnou. Podíváme se do nitra, co se vlastně děje a proč to takhle máme. A všichni klienti ode mě odcházejí usměvaví, spokojení a jsou nastartovaní do dalšího krásného dne a do dalšího života. Ještě bych upozornila, že si vše vytváříme sami, naše myšlenky, přání, pocity nám vytváří náš osud. Těším se na vás, moc miluju tu práci a těší mě úspěchy mých klientů. Takže někdy na viděnou. Jsem tady pro vás, když budete potřebovat. Vaše terapeutka Eva.